Tak dobrý den z Pacova. V prvním díle z Dlouhé loučky jsme vám představili jezdce. Dnes teda trošku jezdecká sestava pozměněná. Chybí Mirek Jiránek, který si zlomil na posledním závodě klíční kost, ale přibyl nám nový jezdec, je to americký jezdec, který je u nás na hostování, Green, ale startuje na motocyklu Honda, protože to je host, jinak náš tým většinou startuje na motocyklech KTM. Motocykly KTM máme na tuto sezonu dodáváme od slovenského prodejce, kde máme velmi výhodnou smlouvu pro nás. Na motocyklech používáme brzdové kotouče a brzdové destičky Goldfriend, které jsou velmi kvalitní. Dále pneumatiky používáme Pirelli. Do těch pneumatik dáváme Muse, to je taková pěna. To jezdci mají proto, aby to neprorazili, ta vlastně zamezí průrazům a jezdec hlavně používá, když je tvrdá trať a kamenitá trať, tak tam dávají tuto pěnu, která je nezničitelná. Takže tyto sady, když má jezdec, tak nemusí brát ohled na kameny a na průrazy. Co se týká rozet, je to firma Groscope, která nám dodává rozetové sady, jak malý, tak velký, které jsou velmi kvalitní a jezdci si je moc pochvalujou. Oleje dáváme už několik let ty nejlepší, a to je Motorex. Motorex je opravdu jeden z nejkvalitnějších olejů a používá ho světová špička a opravdu to je olej motorový opravdu nejlepší. Mám za sebou kvalifikáciu, ktorá nedopadla ani zle, ani dobre. Je to taký štandard, čakal som trošku lepšie. Idem na prvú finálovú jazdu na 31. pozícii, čo není moc dobré, tak dúfam, že vylepším svoju jazdu. Vylepším si toto skóre a umiestním sa, dostanem sa do superfinále, tak dúfam, že mi to vyjde. Od Dlhej Lučky prešiel nejaký čas, absolvovali sme preteky, boli sme v Přerove na juniorskej majstrovstvách mládeže, kde som sa umiestnil na 3. pozícii, čo mi celkom sadlo, aj som za to rád, tak dúfam, že budem pokračovať takto v úspechoch a pôjde mi to čoraz lepšie. Uvidíme vo finálovú jazdu, ako to dopadne.
Trať je nachystaná veľmi pekne, ráno sme prišli, bola nakropená, krásne prichystaná, rovná, všetko zrovnané. Teraz sa to už trošku rozbilo, ale trať je stále veľmi pekná, neporáši sa, tak je to fajn, som spokojný. A teď jede v současné době na 15. místě, ale já už hledám kurkový prapor. Majlár skutečně, už to má kousíček do cíle a v pohodě. Dostačujícím náskokem. Jinak máme teda tím pádem internacionální tým, máme tady Američana, Maďara, Slováka a Čecha. I ta sestava tady všude se samozřejmě domluváme anglicky. To je mechanik od Erika, je to Belgičan, který dřív taky závodil. Hello. Hello, everybody. Good. I'm just eating. A máme tady mechanika od amerického jezdce. Prosím o pozdrav. Hello. Hello, all okay? Thank you for being over here. To je zase zástupce firmy Hinson, který tento americký jezdec jim dělá testovacího jezdce. Erik dělá testovacího jezdce Kajaby a to je zase zástupce společnosti Kajaba, která dělá pérování. Takže to je takový zpestření toho týmu, že prakticky tyto dvě světové značky se prezentují díky našemu týmu v České republice. Jinak my se přepravujeme obytnýma vozema, máme na to jednoho sponzora, je to firma Caravan, která nám pomáhá se zabezpečováním jezdců na závody. Jinak každý má svůj karavan. Tady, když půjdeme dál, tak tady je Erikův volmobil a tady to je Greena, takže je to takový cikánský způsob života, ale jinak to v našem sportu nejde. Jezdci cestují od závodu k závodu a bydlejí v tom prakticky celé léto. Kučírek se svým půllitrem startoval jako první. Máme tady ještě dva pány na startovní rovince. Startuje za Pucho Racing. Takže manažer Láďa Express tady máš. Kučírek, tým Magně. Jinak prakticky tu stránku, co se týká maďarských jezdců a cestování po světě s Erikem a s Greenem, zabezpečuje Michel. Michel, ahoj. Hi, Josef. Thank you for everything. Michel má velkou firmu v Maďarsku na gumové hadice a tak dále a je to jeden z největších sponzorů tohoto týmu. Ale je tam dnes Buxádos, Richie, no tak já si myslím, že Ahoj, tak já vás zdravím dneska z Pacova. Máme za sebou kvalifikaci, kde jsem dopadl na 11. místě. Trať je připravená, pořadatelé to připravují na mistrovství světa, na mistrovky, který se tady pojede. Takže trať je trošičku pozměněná, jsou navezený skoky, ale je vidět, že to dělali teďka na jaře, protože jsou velký, hluboký, dlouhý koleje, takže ještě nemělo čas to nějak stvrdnout, ještě navíc tady pršelo, takže to je hodně měkký, jak říkám, velký koleje. Trať je docela dobrá, náročná, pro každého stejná, takže
takže uvidíme, jak se s tím každý poperem. V té kvalifikaci já jsem skončil na 11. místě, já si myslím, že určitě to šlo lepší, ale i horší. Furt se zabývám mým zraněním, ještě navíc k mému zranění se přidalo zranění žeber, kde mám 2 žebra naštíplý, takže letošní rok začal nejhůř, co já závodím, protože vlastně 2 zranění, máme odjetý 2 závody, mám už 2 zranění, furt přemýšlím, furt lítám po doktorech a zatím je to špatný. No. Samotného mě to mrzí, protože mám super tým, super zázemí, ale když není zdravý, tak to prostě nejde dopředu a budeme se snažit bojovat a zlepšovat se. No. Teď právě hledám, že se ten Michalec nachází, na kterém místě. A 20. Patrik Liška. Jezdec týmu Motosportinov Michal Gregory 21. a Vítě Marek 22. Ještě se vrátíme ke Conorovi Greenovi, jestli tady bude. A tady zrovna večeřej. To je Conor Green a Erik a Marko. Mají něco dobrýho mají, zdravý oběd. Jenom těstovinky a sýr. Je to Kalifornčan, takže trošku s ním mám problémy s řečí, protože ta americká angličtina je velmi těžká pro mě. Já se učím jenom amatérsky, takže trošku s tím se potýkám, ale v té Kalifornii je vlastně líheň všech motokrosařů a tento mladý kluk, který jsem přijel, si myslím, že bude rost a že jednou z něho může být hodně dobrý americký závodník. Tak díky. Zelený dres a Kawasaki předpokládám tady.